Tak jo, takže někdo z vás už to určitě slyšel, nebo četl na foru, že vzniká nějaký CMS, který bude open source. Je to postavený na dneře. Chtěl jsem tady napsat Lepe frameworku, ale jelikož má Nete nově známku ochranou a je zakázaný splňovat, tak jsem tam to Lepe frameworku nenapsal, jo. To se řeší tak, že na konci napíšeš to TM a za to napíšeš to U. Ale pozor, tam je napsaný, že se nepoužívá ten TM ani R. Ano, TM nesmí, no, můžeš napsat pozor, ochranná známka do přílohy. Na poslední stranu. To znamená, já tam nemůžu napsat jako R nebo něco. Framework. Můžeš napsat cokoliv. Můžu napsat Nete frameworku teda. To může sprašit, protože má povinnost hlídat ochrannou známku. Na poslední celovitě je... David si to musí registrovat, protože až mě budou vyžadovat prokázání na něj strany je zrán. Ne, každopádně, kdo jsem napsal tyhle se tím nebrouším fakt. Dobře, a to nešlo právě dokumentaci. Takže asi si každý položí otázku, proč další CMS, když určitě je tady milion. A on se shodou okolností dostalo v ruky bakalářská práce nějakého čumíčka, možná už se nepamatuji jméno. Kde to bylo celkem pěkně vystižený, že CMS je sice spousta, ale spousta z nich je buď prasácky napsaný, nebo mají strašně velký kód, nebo používají strašně moc dotazů do databáze, nebo jsou strukturálním kódem, nejsou objektový a tak dále, prostě samý takový ty nevýhody. Ač to funguje, tak prostě není to ono. Takže jsem se rozhodl, že prostě udělám něco takového na Nete, což usnadní práci pro lidi, kteří pro to budou chtít vyvíjet něco dalšího, tím, že to je postavený na Nete, že prostě to, když ty lidi to Nete znají, tak není tam za stolik změn, aby měli nějaký problém pro toho něco dodělat. Protože to je prostě postavený na tom Nete, tak prostě znám Nete, tak do toho píšu jednodušeji se něco, než kdybych se měl učit, jak funguje to CMS zevnitř. Co tu máme dál? Zásadní cíl, hlavní cíl je modulárnost. Což je u spousty CMS problém. Ač říká každý, že na WordPress je miliarda plugins, koukněte se někdy někdo do zdrávku těch plugins. Je to docela zajímavý a čas člověku chce blinkat. Prostě nebo Drupal. Jo, takže nebo Drupal. Prostě do toho to nesmím napsat politiky, které to je negace. Ne, že nesmíš, samozřejmě můžeš, ale jako bude se to snažit tak, aby ty to nevedlo k tomu psát do prasácky a nějak. Každopádně používat to objekty, o tom bude dál řeč. Prostě tím hlavním cílem je ta modulárnost a jednoduchá opravitelnost. S tím, že nelá počítá s tím, že bude nějaký jádro CMS a pak přijde klient a chce nějakou změnu tady na tom webu, druhý klient chce nějakou jinou změnu na tom webu, další klient chce nějakou další změnu na tom webu, ale všichni v podstatě chtějí vycházet z toho základního. Já nevím, jeden chce ke stránkám předpisovat nějaký perex, zvlášť k tomu, druhý to chce mít všechno dohromady, třetí k tomu chce předpisovat, já nevím, že chce tam skládat nějaký obrázek, jako výkonku, jako článek, tej stránky. A prostě jednoduše vemu to základní, ten základní modul page, podědím ho a dopíšu, kterou hodím do appsky. Protože celá Nela je jinak hozená v Lipsu. V podstatě Lips by měl být takový ten společný prostor, kam se moc nešahá. Když potřebuji něco dodělat, tak se to dodělám v appskách. Další tým mám, lehce upravitelný, jsem o tom mluvil, podědím, změním, funguje. Cool, sexy, Nete. Co jí říct?
takhle nějak jako, jako hezký snímeček. Zatím. Je to pracovní verze. Design se bude předělávat hodně. Momentálně hledám někoho, kdo by byl ochotný, kdo by něco nakreslil, na čmára, namalovat. Jestli jsi fakt dobrý grafický design, tak ti se padne. Já mám kontakty na nějaký, placení a hledám nějaký takový ty levnější placení. Protože no, náhle to je to... Jestli chceš dobrý grafický design, jakože no. Bohužel je to věc, která prodává. To mi je jasný. Že pohled do kódu je na zbytí. Ano, kdyby záleželo na tom, jak vypadá kód, tak WordPress používají pouze jako masochisti a prostě zvracení lidí. Ale prostě prodává design, proto třeba bloguje CZ, je naprosto propadák, protože to je prostě ošklivý, hnusný, ale pokud chceš mít pěkný design, tak si buď tu třeba, jak máš tu šablonu toho adminu, tak si najdi podobnou šablonu, kterou můžeš používat, která bude mít tyhle ty způsoby, nebo si najdi fakt dobrýho grafika a musíš tomu věřit, že můžeš mít upadat. Já říkám dobrý grafik. Je spoustu normálně OSVD, jako Open Source Design, který třeba jsou to šablony, třeba do toho WordPressu právě. Který problém je administrační šablony. Co? Administrační šablony jsou problém. Ty máš šablonu pro administraci, ne pro frontend. Protože tohle je jenom takový nákres skice, je to vykradený ze 4 různých webů a pospojovaný dohromady, že to nějak vypadalo zatím. Ono to fakt jako není strašné. Já jsem třeba zhaněl ikony, na webu jsem na ten PHP ikony, jsem vypoval to třeba 500 ikony. Já mám takový ikonek asi 60 tisíc, kterých jsem vybíral, ty co tam jsou teďka dočasný. Takže mi 12 zjistíte. Ne, fakt, jako fakt, ikonky jsou hodně velký problém. Pokud klidně se můžeš s tím grafikem třeba domluvit, jo? Říct, hele, podmínky budou nějaký speciální, nebo ti teďka platit 5000 za, nebo 5000 za grafiku a tak. Ale prostě pokud tam budeš mít dobrýho grafika, a v naší republice jsou dva. Jelikož tak, grafik, který se na tom asi bude podílet, je velký kamarád Jirky Tvrtka. Myslím, že tak grafiku bude po několik. To by mohlo být dobrý. Jako použil jsi ty dobré jména. To je otázka, jestli jich zamanáte jako přes hospodu výš. Ne, sdíli s tím kancelář. Jo, tak on je co od toho očeká? Chcete plnohodnotný CMS-ko, krabicový řešení, stáhnu, nainstaluju? Umí to všechno? CMS-kový framework, jenom si na to přidávám další moduly, balím si na to. Funkční CMS-ko s minimum funkcí, něco stylu WordPress asi. Úzce zaměřený, kompletní. Já nevím, proč to tam mám takhle dvakrát v podstatě. Dělal jsem to 6 ráno, tu prezentaci. Po tom, co jsem provedl po celé noci commit na GitHub. Takže co z toho je? Já tady dneska nejsem s účelem, abych představil hotový produkt, hotový CMS. Já jsem tady dneska byl to, abych pozbíral spoustu informací, co kdo chce. A nějakým způsobem to vyfiltroval a z toho vybral to nejlepší a zprácal to dohromady. Další nějaký informace. Je to postavené zatím na MySQLu. Bude to podporovat i minimálně počítač s Postgresem. Jelikož je to aktuálně postavený na Active Record Loader, máme sklenáře, který je hodně čerstvý. Proto ten... To můžeš udělat prezentaci za Romana. Proto ten commit v 6 ráno. Protože jsem si s tím trošku hrál, aby jsem to na to nějak překladl, že to dočasný řešení. Nebudu to dělat, řekl HP 5.2. Kdo chce, ať si to workne, upraví si to pro tu peřebolku, já to dělat nebudu. Využívám namespace docela dost hodně a řekl bych, že to na těch namespace je docela založený. Celkově ty moduly a všechno možný kolem toho, jo. Takže prostě 5.3, já níž nejdu. Licence, bylo to původně pod takovou pseudo nete licenci a neupravená nete licence, jenom se změněným jménem na Nilu. Včera taky proběhlo takový zásadní, že se to přelicencovalo akorát na nějaký klasický hvězdičko, abyste měli nějaké problémy a někdo to neodradilo jenom to, že by musel číst nějakou další licenci, kterou nezapomíná, protože hvězdičko je zásadní.
tady je, ale spíš kde najdete nějaký ty... Nepřišel jsem na to, jak v tom PowerPointu na hypertextový odkaz zadikovat nějakou jinou barvičku. Strany hypertext. Nevím jak. Měl jsem to v 6 ráno, upozorňuji, jo. Tady máte nějaký... Ne. Tady je ten web. Tady je to na GitHubu. Když se kouknete na ten GitHub, je tam aktuálně nastavený master VT. Celá Nela je v dev 2.2. Jelikož je to aktuálně taková spíš pre-alpha verze než klasická alfa. Než klasická alfa nebo něco takového. Proto je to, proto není nastavená dev 2.2 jako ta hlavní. Jsme to viděli, takže jsme to si přepnout klučo. Je to fakt jenom takovej nástřel, jenom takovej, co říct. Prostě preview toho, jak by to mohlo zhruba vypadat. Říkám tomu PS Edition. Takže asi tak. Pokud máte jakýkoliv nápad, co byste v CMSu chtěli, nechtěli, tak pište na tenhle mail. Jakmile mi přijde mail na tenhle mail, tak se to automaticky vyfiltruje. Vím, že to nemám číst, jo, takže... Prostě jako, pokud máte fakt nějaký nápady, tak jedině tam, jo. Já se to možná někdy za půl roku přečtu. No a ten poslední bod, pokud nám Davidek dovolí, tak já bych udělal asi na Neteforu nějaký vlákno, kdyby se k tomu psali dotazy, nějaký ty nápady a tak dále, protože se chystám napsat, postavit nad tím. Musí to dovolit, protože předpokládám, že tam bude hodně velký. Ne, protože předpokládám, že to bude hodně zasponovaný vlákno. Pro stylu Inza. Ne, tak jako... Kdybyste to na to zemřel, dokumentační projekt pro Neláce, ne? No, jo, takže prostě bude tam vlákno a kdo chce... Založit dokumentační projekt Neláce, a tam by obcovat Inzu. Jo, takže pokud máte jakýkoliv nápad, co chcete v CMSu, co nechcete v CMSu, jak to chcete řešit, nechcete to řešit, tak mail nebo bude na fóru vlákno, asi ho udělám ještě takhle, takže se ho tam někde najdete. Zjistím si od pana toho velikého, do jaké kategorie to zařadit v tom fóru. A další taková zajímavá věc, že Nela nepoužívá role. Ač se na první pohled zdá, že role tam klasicky jsou, ale nejsou. Nela má role speciálně pro každýho usera, definovaný zvlášť, s tím, že je možný, když měníte tu roli, tak si najít nějakou templateovou. Přednastavit prostě už ty. Je to z toho důvodu, že třeba právě Visto Forum, že budu chtít mít na fóru 10 000, co? Budeš mít pro nějakého uživatele special práva na něco, tak moje jenom povolíš, nebudeš vytvářet další roli pro toho special uživatele. Nebudeš vytvářet pro dalšího uživatele, který má být zase něco úplně jiného. Abys neměl pak pro každého uživatele, v podstatě bys docílil úplně toho Samuela s role. Tohle je docela dobře řešený Drupalu, tam jsou role, a ještě pak každýho uživatele byli zvlášť přidat do povolit poproti vnitrovým věcům. Což je v podstatě tady taky, protože tady nejsou role jako takový, ale jsou templatey. Templatey pro ty práva, takže já si rozkliknu toho uživatele, chci mu nastavit nějaký oprávnění s tím, že mám nahoře roletku, klik, vyberu si templateu a pak donastavím to, co nechci. Nebo to, co chci. Ale tvrdím, je to hotový. Chce to funguje v PHPVB? No, ale tohle to má zásadní problém v tom, když potom máš nějaký uživatele a celý nějaký kategorii chceš něco dovolit najednou, tak tam se hodí právě, když tam máš dědičnost těch rolí. Tak máš datagridu zaškrtání si jednotlivý uživatel a aplikuješ na ně nějakou tu templateu. No jasně, tak ale potom, když tam máš těch uživatelů hodně, tak to dost dobře nejde. A tohle je podle mě nejlepší řešení, je, že tam máš fakt dědičnost rolí a potom ještě od těch rolí tam můžeš jako individuálně měnit. Zeptám se jinak, když to tady někdo z vás administrací děděných rolí. To vás úplně
právě jako ty, že právě s tou lotiskou, ale... Řešil tady někdo administraci děděné krojí? Chtěl jsem. Přešlo. Ona to totiž nezvěděla na přišel to pokud někdy, jestli si uvědomil, co bych se všichni dělal. Jo, takže asi z toho loci zdrpnám ten trh. Což je v podstatě jeden takový ten největší problém, protože v nete se klasicky používá identity a user, který má nějaký interface, kde je napevno daný, že tam je role. Takže je tam takový, že místo role se používá IDčko toho usera. Je to zatím takový jako účastný řešení, než to nějak může se zvíře. No a to je asi tak všechno. Pokud chcete vidět, jak to funguje v reálu nebo nějaký ten preview, tak nevím, já bych to tady na projektoru si moc nepouštěl. Ale jo. Já si moc nepouštěl, protože tam není co vidět. Když... Takhle to vypadá, když to stáhnete z GitHubu. Já se teda přihlásím. No je to ale vykradení asi 14. Vypadá to ale pěkně. S tím, že smutně zvyčností se dopředu počítá, je tam na to dokonce persistentní proměna, která zatím není persistentní. Ale jakmile se dořeší nějaký ty věci s tím... Persistentní proměna, přesně tak. Je to blbý rozlišení, takže ta krabička utíká trošku stranou. No, ale zásadní otázka, co dát na rozborce, a Láček mi podučoval. Člověče, já jsem taky přemýšlel, co dát třeba na stupič svýho webu. A krávo, podle mě ideální. Fakt není sranda vymyslet, co dát na stupič. Víš, co se dává na dashboard? Já jsem teďka dělal zrovna web. On mě připomíná tady ten z toho důvodu, že jsem napoužil na prostředný design admiru. Na dashboard jsem dal to, co člověk dělá tam webu nejčastěji. A protože tam jsou stránky, co děláš, když jdeš na web? Ty budu dál, že nejste rád. Přidávám novou page, přidáš šlánek, edituju starou page. Edituješ starý. Nebo mažu. Tak, to jsem dal. Takže já jsem dal 5 posledních článků, které můžeš editovat, můžeš přidat šlánek, můžeš uploadit. Tady je problém s tou modulárností zase třeba. Tady na té Nele se dá postavit třeba jenom fóru. Já můžu třeba modul stránky úplně vypnout a tím pádem nebudu mít. Je to je to jasný, ale to co říkáš ty, je ten pohled programátora, jo, který uvažuje nad těma modulama a tak dále. Ale prostě když se to vidíš pohled toho uživatele, co chce, tak on tohle chce a nějak to vyříš. No dobře, takže přesně nějaký takovýhle feedback čekám na tom vlákínku nebo na něčem takovým, že prostě si fakt řekne, tam je to samý programátor. Tak jestli ti můžu říct feedback jako obecně vůbec v CMSku, tak pro mě největší oprus, největší problém je, že mi znovu přijde klient. Stalo se mi, klient dojde a řekne, hele, my máme tady nějakou, já nevím, nějaká skupina, jezdí nějaký cyklisti nebo něco a já bych potřeboval pro nás udělat web, kde si budeme prostě informace a tak dále. A co teď uděláš? Jako, můžu mu to naprogramovat. Bude to stát, já nevím, 30 tisíc, 50 tisíc, já nevím. Já nechci po něm tyhle peníze. Prostě nechci to ani programovat a on to nebude chtít zaplatit. Já mu potřebuji tam dát nějaký open source CMS, potřebuji tam hrát. Stáhnu WordPress. Přesně, a stáhneš WordPress, WordPress stáhnu, když se nikdo nedívá a tajně mu to tam dává, nebudu o tom nikdo vykládat. Protože jsem udělal něco jako znásilnění malého chlapečka. Ano, stalo se takhle, znám to každý z nás, stalo se každému, že? Kdybych několikrát prostě... stáhnul WordPress.
Dobrý pozor, streamuju tě, víš? Ne, no, když se to vidí. dá se to pouze. Ale to tam ještě nedošlo. Jo. Já jsem teřin tady. Ale tečku musí jít. Takže už to tam je teďka. Jo. No, sakra. Jenom prohlášení pro policii ČR, to byl samozřejmě žert. Už jsem jenom. Zdá podobnost s kýmkoliv. Takže paní, já potřebuju systém. Strašně moc, tak mám čas. Pro kohokoliv, který stáhnu, hodím na web, a nemusím se to stydět, že to je prostě děravý nějaký produkt, ale který ten člověk bude používat, protože pro sebe CMS-ku nikdy nebudu potřebovat, že bych se v tom dělal. To si na programu sám, ale já potřebuji pro někoho CMS-ku, já potřebuji CMS-ku, který je uživatel přítulný, jednoduchý a tak dále. A mně se právě proto líbí Adminer, že Adminer je třeba software, který je prostě udělaný pro blbce, takže se používá velmi dobře. A jako když uděláš CMS-ku, který je fakt pro blbce, to znamená, že když dojde na ten dashboard a budou tam ty důležité úkoly, které dělá, tak je to super. Ale když to tam nebude, kvůli tomu, že existuje nějaká modulárnost, jako máš k tomu logické důvody, ale když to tam kvůli těmto logickým důvodům nebude, tak je to jedno z dalších CMS, které jsme nahodná. Prostě takže poruš cokoliv. Ono teoreticky tohle se šlo řešit tím způsobem, že to bude nějaký takový to, jak jsem říkal, minimalistický CMS, který něco už umí v základu, ale můžu se tam do toho dohrát v podstatě to samé, co s WordPressem. Jako. Já teda osobně WordPress používám tím způsobem, že ho stáhnu a nainstaluji. Jakmile do něj mám spát nějaký plugin, tak ruce od toho, když si to radši přeprogramu sám. Já i těm klientům nakonec jsem WordPressem nestáhl. Já jsem udělal účet na Webnode. Pak jsem zjistil, že to i ten WordPress byl možná lepší, tak jsem jim udělal účet na ten Posterio, což je teďka novinka, ale prostě furt mě chybí něco, co bych tam mohl nahrát, aby on s tím jednoduše pracoval. Dělit CMS pro svoji mamku a vyhraješ. No, prostě to je přesně to, co lidi potřebuje. Já jsem dělal ve třech firmách, takže jsem poznal tři různý CMS, kam musím říct, že to bylo teda hnusný, uživatelsky nepřívětivý a Tři dny školení uživatele na to, aby tu uměl používat, no, což mě přijde blbý. To je průse. Uživatel to musí umět používat po prvním přihlášení, vědět, kam má kliknout. Ale ty myslíš, že třeba ta nálad někdy někdo bude používat, takže bude napušený modelama. Hele, to právě vůbec nejde. Pokud se mu podaří stupid CMS pro totální idioty, tak to bude prostě bomba. Ne, já to budu inspiration klient. Stupid SMS CMS potřebuje něco jako modularizaci a vlastně možnost vkládat do toho modulu. Jestli to někdo může, protože stejně si myslím, že každý pokud potřebuje něco, no, tak na míru. Já jsem to chápal tak, že ty moduly jako potřebuje, jsou interakce. Já vím, ale stejně bude mít buď tam individuální problém, že stejně to musíš naprogramovat. Stejně do toho CMS to prostě nezadrátuju. Je fakt, že jako o modulech musíš uvažovat čistě jako programátorský, no. Protože tam klient si to stáhne a to, co tam bude defaultně, tak to tam je a co tam nebude defaultně, to tam není. A žádný modul ho nebude. Máš business model, když udělávat modul. Další věc je, co z těch modulů, jako, pokud si je může klient stahovat jako pluginy, tak jako to má být jako poplatněný model, nebo jak tam rovnou na roz všechny, jak si jenom kliká, který chce vidět, nebo... To by mělo být řešený asi tímhle způsobem. Že pokud to bude teda, říkám, je tady jenom ta zásadní otázka, že buď to bude fakt ten minimalistický CMS, kam si nacpeš, stáhneš, dostavuješ další moduly. S tím, že ty moduly můžou být jako komerční, tak open source. Je tvoje věc, jestli si vybereš, jestli si koupíš nějaký komerční modul od někoho, anebo jestli si... Nebo jestli si stáhneš nějaký proces. Mě by spíš zajímalo, jestli to děláš pro programátory, anebo pro lidi, co to budou používat, jako myslím, stahovat si sami ty plugin, nebo to rozhodně, pro programátory, aby to stavěli. To je právě jedna z těch otázek. Kam to nasměrovat? Kam to chcete nasměrovat? Prostě musíš dát CS, který bude jako Apple stavná, bude to úplně blbý, bude tam zlocovat nic víc, ale bude to strašně blbý používat. Ale zároveň to bude, ale i tohle to dobře, tohle jsou super užívatací
IT vizu, může mít nespracenou architekturu. A tím pádem to můžu použít i já, že já to vezmu a ten a když tam budu chtít, tak to můžu dát na duše. To je problém s tím, že když to jakby změníš jako ty programátor, tak už nebudeš mít toho úžasného grafika nebo UI člověka a tím pádem vlastně ztratíš tu jednoduchost CMS. Pokud budeš blbý. To už je můj problém. To je tvůj problém. A další, co mě na tom trošku znepokojuje, že mám takový pocit, že když tady ukážeš všem lidem ten kód, tak polovina lidí si jim bude ten kód líbit a druhý polovině třeba ne. A že se budou hádat kvůli tomu, jestli to je instančně přístupové nebo statický všem metodám a tak dále. A teďka ty lidi, co jim ten kód nelíbí, tak prostě na tom stejně stavět nebudou. Protože se to prostě nelíbí, budou to chtít předělat, protože to prostě stavit. Ale s tím já nic nedělám. Ne, já bych, ale chci říct. S tím já nic neudělám, s tím já dopředu počítám, protože vím, že s tím nic neudělám. Vždycky se najde někdo, komu se to líbí a komu se to nelíbí. Nikdy není svět ideální, že se všem všechno líbí. Já jenom narážím na to, že ty se podřizuješ tý modularizaci, nebo tomu, aby se do toho snadil zadrátovat nějaký modul. Ale teď, jestli ten modul bude vždycky jedinou ty, anebo jestli fakt najdeš tu komunitu, která bude chtít ty moduly vytvářet do toho, nebo ta komunita se jí nebude líbit potom. A ne, ale aby to nebyla jenom kopie WordPressu, ale sice vnete, což je fakt. Ale... Já teď jako nevím, co tím chceš říct tak, protože prostě ty lidi buď toto budou chtít, nebo to nebudou chtít, já to nikomu nenutím. Jo, jako takhle to řeknu. Ten fakt, že nevím, jestli se dá jako zaměřit jak na programátory, tak na obyčejný lidi. To znamená stavit služby CMS, anebo stavit něco, co je tak úplně univerzální, že snadno napíšu modul, aniž bych věděl, jak Nela funguje a vždycky v tom modul bude fungovat ve všech verzích, bude to kompatibilní a snadno ho tam zapojím a snadno ho vystavím na nějakým App Store, kde si ho někdo stáhne, ten uživatel, ten stupid uživatel se ho stáhne a prostě zadrápuje si do toho sám, aniž já bych musel někomu kovat a tak dále. Rozumíš, jako jestli to chce dělat, nebo co je vlastně ten cíl jako. No, to Patrik ještě neví, to Patrik. Vždyť to byla, já nevím, jestli spalu té prezentace nebo co. Jako, neber to jako nějakou urážku, ale ta jedna otázka tam byla, kam to CMS směřovat. Jestli k těm dementním uživatelům, nebo jestli někam doprostřed mezi dementním uživatelé a programátory, nebo jestli to směřovat do ročení na programátory. Jasně, jenom chci, že podle mě ten fork děláš v tuhle chvíli, když se rozhodneš, jestli je snadný ta modularizace. Tuhle chvíli já se nerozhodnu. Tuhle chvíli já pokládám otázku. Tady do pléna. Já si myslím, že prostě při větší CMS může být i zevnitř zpracený. Může. A jo, tak to ale říkám. Může, ale nemusí se to vyšerovat. Jo? Vzhledem k tomu, že jsme tady všichni programátoři. To je pro nás. Já jsem si to taky myslel. Já jsem spíš jako blbej uživatel teda. Tam se spíše možná i o to, že někdo si stáhne nějaký programátor tunelu, přizpůsobí zákazníkovi, třeba tam budou vybere nějaké moduly a ty se nainstalují, pokud on bude chtít. Takže to stejně bude takovej ty, jako Nela, pak bude nějaký programátor, prostředník a pak bude až klient. Takže v tom případě je z toho něco takového jako nadstavba na znaku. Jako framework nad framework. Jako to si myslím, že tady chybí třeba, tohle bylo asi dobrý. No. Proto tam byla ta otázka, jestli CMS framework, velký CMS, nebo něco uprostřed, nebo něco styl WordPress. No. Prostě, kam to směřovat? Jak je složitý do toho zadrátovat nějaký ten modul třeba nový? Jako jak třeba řešíš routy a takovýhle věc, to si sami napravdu. Jedna složka, která musí povinně, zatím je to teda řešený dočasně tak, že je tam jedna složka, která musí povinně obsahovat jednu klásu, ve které jsou metody pro oprávnění, které načtou prostě oprávnění pro ten daný modul. Pak tam je metoda, která načte routy pro ten modul. Pak je tam metoda, která způsobuje instalaci toho modulu do toho CMS, odinstalaci, aktualizaci a pak je tam... Je reálný, nebo vůbec někdy bude možný, aby třeba ten uživatel nebo ten zákaz, ten si to užívá prostě, byl schopný s nějakým App Store kliknout a najednou ten modul tam bude, aniž by musel volat programátor. Je to možný. Aniž by ten, prostě nebude tam problém kompatibility, prostě kliknu, chci tam dále modul, zaplatím si ho kreditkou a bude tam jako. Dobrý, no. Tak se těším.
Jako to by bylo fakt super, jo, protože spousta programátorů se může přeživit na tom, ale musím si to nedokážu reálně. Podle mě bude řešit kontrolovat kompatibilitu a jak dále. Budu. S tím, že se to dá řešit úplně elegantním způsobem, že prostě mu nenabídnu moduly, které mu tam nejdu najít. Já vidím třeba problém v tom, že někdo bude chtít dědičnost rolí, ale jednou tím pádem spadne z toho, že všechno je nekompatibilní. Musíš brát v potaz nějaký takový ty core záležitosti, nějakou jako jádro, který prostě nezměníš. Já se bojím toho, že ty budeš muset toho počesat tak, že ti z toho zbyde jenom nechce. To bylo všechno tak kompatibilní jako s těma všemi hodnotama. No ne, teďka chápeš, jakoby krok číslo jedna, já tady vidím, že de facto máš nete. Máš tady určený coding standard, máš tady určenou adresářovou strukturu. A máš tady určený vlastně App Store. No. A Entop Story. A potom tady máš základní modul CMS, nebo jakoby ten na CMS pages. A základní se bavíme o diskuze. Jak by myslel způsob, jak jednoduše zadrátovat nějaký modul do nějakého nete. Ne, přesně tak. Ale to je otázka, jestli to má dělat Nela, že? Teď Nela může být opravdu jenom jakoby framework nad frameworkem. A prostě nic proti tomu. Framework nad frameworkem, který ti bude řešit nějaký věci, který řeší v zásadě v podstatě sám ty. Jasně. Jakože už tam bude připravený funkční datagrid, bude tam nějaký ACLko, hodně bych přemýšlel o tom. A to je všechno. Hele, co já jsem třeba potřeboval vyřešit, nikdo to nevyřešil, je jak mít, jakoby, jak vyvíjet možná dopředu. To znamená, prostě máš třeba, já nevím, 10 projektů a prostě potřebuješ mít jedno jádro. To je přesně to, co ale tohle přeším. A to je prostě problém. Ty na to potřebuješ mít něco a nevím co, já jsem nepřišel se na to řešení, musím to dát teď a neřešit, ale velký projekt a je nám to jedno. Ale prostě když máš 10 projektů a potřebuješ je udržet všechny, jakoby na výši, tak to potřebuje mít nějaký workflow za sebou a to by tohle se třeba mohlo řešit. Tohle to je vlastně hlavní ten cíl, s kterým já to dělám. Přesně tohle, to, co jsi teďka řekl, že prostě potřebuju mít nějaký základ, na kterém třeba, já nevím, mám tři weby, který mají stejnou funkčnost, ale jenom jiný šablony. Tak prostě jenom změním šablony. Pak mám další dva weby, kde mám tady na víc, tady na víc. A tohle je řešení v Nele tak, že Nela je v adresáři, kde máš nete, kde máš divy, kde máš tohle. V podstatě v adresáři, na který bys neměl šáhat. A pokud chceš nějakou tu změnu, tak hodíš do klasického aplikačního prostoru, ty aplikační složky, kde máš tempy a nevím, co všechno možný. Tak to tam prostě jenom hodíš středem a překryješ to tím. Což v podstatě tenhle problém řeší. Tak by to mělo taky i fungovat. To je přesně ta myšlenka, na které já to zatím stavím. Jasně, tam je obecně je to aspektově orientovaný programování, právě o tom, že jakoby máš jeden program a potom si tam jakoby najoinuješ nebo jakoby napojíš nějaký kousky kódu, který to upravuje. Co je problém u tohle, když máš třeba velký funkce, prostě v tunele, tak potom musí překrývat celý ty velký funkce, aby se zase zopakovat. Což ale není moc, jak já budu řešit jinak. Řešit na to, že to dostřeštíš do funkce. Ano, pokud chceš jenom pobyt, jak to udělat nějakou kontrolu, nebo jenom uděláš pár, to už je nevolat. A nebo se to všechno dá řešit tím, že budeš mít dobře dodaný, že před tohle funkcí se volá nějaký Co bych udělal, kdybych se na to napsal testy, tady budou důležitější než kdy. Testy na to zatím nějaký, jakože něco málo na to je, chci mít 80% pokrytí testa. Jako tady to bude hrozně důležitý právě o tom, že třeba zjistím, že tady potřebuji callback a potřebuji se ho tam fakt napsat. Musím si být jistý, 100% ještě, že těch 10 webů, 100 webů, co mě na tom běží, tak prostě bude jistý. Takže jako tady testování jako 80 ještě mám. Takže ještě někdo něco? Byl jsem jenom, že se počkáš, až se nabíjí, pak individuál. Máš elektriku pod stolem? Píku? Nemám, já to mám někde tam. Takže když tak pak, jestli to tak. Není to tohle? No, tam asi jo.
To tam píchně a nevím, že to je. Ale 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 že to je. Ale